Milí posluchači a čtenáři týdeníku Echo, hezky vás zdravím u 38. vydání podcastu Echo Porada. Budeme se to snažit vše zrychlit, proto představím své kolegy, Tereza Matějčková. Dobrý den. Jiří Peňáz. Dobrý den. Daniel Kaiser. Ahoj. Ondřej Šmigol. Dobrý den. A moderuje Dalibor Balšínek. O čem bychom se chtěli bavit? Jsou to výsledky voleb v Polsku, o sexuální revoluci, která vlastně sexuální revoluci není, protože je to spíš o nedostatku sexu, a o propadu vládních, o propadu preferencích vládních stran, což asi tady s tím úbytkem může taky nějak jako souviset. Tak se na to vrhneme. Jirko, ty jsi ještě ráno na té přípravné poradě mluvil o tom, že bychom se měli trochu pobavit o tom výbuchu v nemocnici v Gaze, že? A o tom asi fenoménu, o tom fenoménu toho, jak rychle se ty informace šíří, aniž bychom si uvědomovali jejich jako pravdivost. No, oni se spíš šíří, což o to, ale oni se rychle komentují a rychle se vytváří názory, že? No oni se šířili, Jirko, tam byl trochu jasně, problém. Tak to je v době sociálních sítí a vlastně permanentního zpravodajství, kdy prostě událost na druhém konci světa je okamžitě možný o ní referovat a okamžitě se tě objeví na monitoru, tak to je přirozený. Ale tam šlo přece, ten problém byl ne, že se stala nějaká tragédie v Gaze, ale kdo za to může. Jako to asi vznikl ten problém tak, že výbuch v nemocnici v Gaze a první ta zpráva byla v tom smyslu, že za to může Izrael. To oznámil, Hamas, že to bylo pravděpodobně izraelská raketa, že to byla pravděpodobně izraelská. Oni pravděpodobně, oni řekli, že to byla... Tak to psali ty média. Hamas řekl, že to byl Hamas. A už to jelo, viděli jsme okamžitě demonstrace v Istanbulu, v řadě zemích s převahou muslimským obyvatelstva. Není divu, no. Ale dnes se ukazuje, že to je jinak po 24 hodinách. Že jo? No, tak především pravděpodobně by měla, ale je to asi nedosažitelná představa, že by lidi měli trochu, když se něco takového stane, chvíli brzdit, nebo chvíli počítat do 10 aspoň a aspoň dát šanci aspoň nějakou dobu nezaujímat tedy té ultimativní stanoviska, že? Nebo názory, jako krutý váleční zločin Izraele, nebo na druhé straně zase, jako, já nevím, prostě v tu chvíli, když jsem po nějaké době četl, že možná, že tím viníkem tedy měl být islámský džihad, což jako už to jméno, tak jsem říkal, taky bude dobrý prostě počkat chvíli. Jiná věc je, že zároveň si myslím, že to je, že stejně ti lidi, kteří jsou přesvědčení, tak je to stejně nepřesvědčí. Jo, v době sociálních sítí pravděpodobně není možný se očekávat, že dojde k nějakému konsenzu toho typu, že vznikne nějaká vyšetřovací komise, která prostě to vyšetří a pak podá stanovisko a o tom se potom už nediskutuje. Stejně prostě ta, dejme tomu, uvozovka pro palestinská strana bude si myslet, že to stejně udělá Izrael. Naopak prostě lidé, kteří jaksi doufají, nebo fandí, vidíte, to slovo jsem použil, Izrael stojí na straně Izraele, tak prostě tak strašně by teď doufají a chtějí, aby to tedy udělal ten islámský džihád, nebo aby prostě z toho vyvinil. Jiná věc je, že prostě ta věc je samozřejmě katastrofální a druhá, potom možná ještě je třetí strana, že ta věc je tak příšerná, že vlastně i kdyby to, že v tomhle konfliktu prostě nemocnice se stávají ne cílem, ale stávají se těma kolaterálními oběťmi. No čili, tak navíc čili to vybráš tam muniční sklad, no, že? To se že říká, ta strategie prostě, palestinců. Že to je strategie palestinců, no, možná, jo. Ale já jsem v Gaze nikdy nebyl, takže já vlastně nevím, jestli je to pravda. Předpokládám, že by tam byl, tak by se si zapudil těch nemocnic, se tam ano, tak by, no, ale rozumíš, tohle je věc, které můžeš věřit, nebo nemusíš, jo. Jako asi by prostě lze předpokládat, že něco takového skutečně může být hypoteticky a prostě docela i pochopitelně ve strategii toho nechci palestinců, ale Hamásu a zároveň nikoli. Jo. Jiná věc je, další věc, která člověka napadá dlouho na to, myslím, v posledních dnech, je ta analogie tedy s bombardováním za druhé světové války. Jo. Do jaké míry prostě jsme ochotni tedy sympatizovat třeba, nevím,
s nevinnými oběťmi v Hamburku nebo Drážďanech nebo tak. V Drážďanech to už je problematičtější, jo? To už bylo Německo na kolenou. Jo? Ale v roce, no právě. Ale v roce 44 prostě ještě to tak nemuselo vypadat. Jo? A jiná věc je, myslím si, že když to, jak si vemu, když to nazvu natvrdo, lidé, kteří skutečně sympatizovali v tu chvíli a jak si projevovat nekonečný žal nad utrpením civilního obyvatelstva v Německu v roce 44, by byl dost exkluzivní postoj. Naštěstí nebyly sociální sítě v té době. Nebyly sociální sítě, no. No. A vemte si prostě, představte si člověka, který v roce 44 věří Hitlerovi, je civilista a vybombardují mu dům, tak pravděpodobně prostě zřejmě veřejné mínění, dejme tomu v Anglii, nebo prostě lidé, kteří stojí proti Hitlerovi, tak to pochopí. Tak řeknou, do určité míry si to zasloužil, jo. Přestože to byl civilista. Jako mě to docela zajímá, jako jak se vyvine třeba ten pohled tou eskalací toho konfliktu. Proto my máme vlastně na titulní straně kořeny antisemitismu a nenávist židů, protože ta se tam neustále nějakým způsobem jako promítá, že to není jenom jako o tom sporu dvou jako nějakých kultur a etnik, ale že to je prostě o tom antisemitismu. No, mně připadá, že jsi teda říkal, že nebyly ty sociální sítě tehdy, teda, a já souhlasím s tím, jako co říkal Jirka, a zároveň teda jako se mění náš život fakt tím, že se část něho přesunula na sociální sítě, a samozřejmě souhlasím s tím, že by lidé měli být zdrženliví. A zároveň možná bychom ale potom, jako, ale oni nejsou, to je podstata jako lidí, a byť pak přejdeme k tomu sexu, tak uvidíme, tam se to třeba se přece jenom něco mění. Ale že je s tím možné něco udělat. Ale vlastně zase mi jako tak třeba, a ne třeba tady, to je fakt vážná věc, jo, když přijde, když jako dojde k bombardování nebo nebombardování nemocnice, ale zdá se mi, že se zase zároveň strašně přeceňují chyby, který potom ty lidi nevyhnutelně na těch sociálních sítích dělají, a zase se z toho taky dělají nějaké dalekosáhlé závěry, že zatím je nějaké zlo a nějaká ideologie, přitom je to většinou jenom blbost. Já třeba teďka se už týden řeší v Německu případ jednoho filozofa, který v nějakém podcastu plácnul blbost, a to, že ortodoxní židé nesmějí pracovat, že smějí jenom zacházet s penězi, to znamená jenom ve finančnictví a obchodovat s diamanty nebo co. A to je samozřejmě jako pitomost, ale je to jako nevzdělanost, není to antisemitismus. A teďka prostě jako vychází článek za článkem, že ten člověk je antisemita, jo, zjevně není. Tak jako, že bychom se možná mohli uklidnit i v reakcích na špatné reakce, protože ty špatné reakce jsou v našem světě vlastně nevyhnutelné, i média jsou k tomu vlastně jako v nějakým smyslu tlačeny, že jo, aby tu zprávu tedy okamžitě dali. Jo. A samozřejmě v tomhle případě je to velká chyba a je na místě kritika, ale zdá se mi, že se pak zase jako přestřeluje to. Teďka zase ten jako strašně, už pak přestanu, ten únavný topos toho, jak vlastně vždycky tak teď jsme byli, jsme odborníci na COVID, pak odborníci na Ukrajinu, teď jsme odborníci na Izrael. Jasně, ale jako co nám jiného zbývá, pak když jsme před tyto výzvy jako stavěny, tak se k ním jako nějakým způsobem podle našich schopností a možností postavit. Ono to jinak nejde. Jo, takže to je vše, co jsem chtěla. Mně tam přišla ještě jedna zajímavá věc, že jak se mluví o právě šíření dezinformací a já nevím, propagandy. Já vidím zároveň ty ohromné výhody toho digitálního světa, že to lze zase zároveň hrozně rychle jako vyvrátit, jo. Že těch pár hodin stačilo k tomu, aby se to minimálně dalo do nějaké rovnováhy ve smyslu toho, že to největší pravděpodobností Izrael nebyl, nebo s vysokou pravděpodobností, že to nebyl ani ten Hamás a že to byla pravděpodobně nehoda, aspoň tak to tak vypadá. Byť jsme viděli už v noci velké protesty v Istanbulu, v Amánu, že jo, v Berlíně byly a jenom musíš být přisátej na těch sítích, jo? To, je pravda. To předpokládá to, že prostě ty to nevíš, jako že už to prostě, že už je to dementovaný, že už je to jinak, jo? A vlastně tě to nutí k nějakému velmi perverznímu způsobu života, jo?
neustále kontrolovat, jak se věci vyvíjejí. Ale to tak jinak asi nejde. Já bych ještě poznámku, promiň, že jsem ti do toho skočil, ale když se na druhé straně, jo, na druhé straně, když se v západní Evropě udá jakýsi teroristický útok, tak a má to často většinou ten obvyklej rámec, že někdo je prostě pobodaný nebo něco takového, tak dejme tomu lidé, kteří věří v tomu, že existuje cosi jako islamistický terorismus, tak velmi postrádají často u těch prvních zpráv sdělení, kdo to vlastně udělal, jo? Nebo co je za pozadí. Vždycky se tam je taková formulace, policie zatím neví o důvodech toho atentátníka nebo něco takového. A my, kteří jak si jsme podezřívaví, tak už víme, jo, že to pravděpodobně bude. Jo. Potom ještě prostě, že bych říkal u toho Allahu Akbar, ale neví se, jestli to prostě jako ve skutečnosti myslel islamisticky. Jo. A jestli to byl terorista. Jo. To říká jako ty vole. No, prostě třeba jako zrovna se jim to líp dělá, když křičejí Allahu Akbar, což není vyloučený. Jo. Ale takže v tuhle chvíli prostě si říkám, a já jsem taky pobouzen, co pak to neví, to jako zase skrývají prostě tu podstatu té věci. Jo. Ale potom by si člověk měl říct, vzpomenout třeba na toto a říct si, je lepší, když to prostě chvíli s tím názorem není tak hotovej. Ten, je třeba trochu počkat, že jo? Jako spíš trochu počkat. Je teda třeba tady ten tvůj přístup, který ti hrozně chválím. No, to se nás pochvaluje. Aplikovat vždycky. Jo. Ano. Tak tady v té válce pravděpodobně, ne takhle, v této válce, že jo, minulý týden byla jakoby na čele fiktivní parády hrůz nebo odřezání hlav 40 izraelským nemluvňatům. Ano. Což je, pokud vím, izraelská strana nedodala žádný důkaz. Jo. A kdo to sdělil, Dane? Já nevím, jako, ty vždycky jako do toho... Je to tak, ne? Já vím, tak jako tam ty povežení děti tam jsou. Tam je jako... A jsou tam vysetnutý hlavy, jako tam jediný, co se jako... Viděl jsi něco? Reálně spochybnit. No. Jako viděl jsem fotky a vím o lidech, kteří viděli fotky. Jako, a ty jsi viděl ty fotky? Jako nějaký ale Dané, já to moc ne, počkej, já tím jenom chci jako říct. Je to úplně ten samý model. Prostě tady se vede válka. A je vždycky dobrý prostě si rád na začátku nějakou zdrženlivost zhodnocení jednotlivých událostí, to je všechno. To všechno. To platí obecně, ale otázka, jako není, ta smrt není horší, jako když to dítě zabijou, nebo když mu ještě useknou hlavu, to je otřesný a odporný za všech okolností. No to bude leitmotiv asi. Vždycky to se přece ví, že první obětí je ta první obětí války, je pravda, že? Ale jsou takový, no jsou ty případy, my pamětníci pamatujeme na začátek třeba, já nevím, rumunské revoluce, která byla založena na hromadném téměř genocidě v té Temešváře a potom se ukázalo, že prostě ta realita byla úplně jiná. Jo? Pamatujete se na to na 80. Tak u nás taky byl mrtvý student. A tak dále, jo? Takže vlastně vždycky to tak nějak je. Ale na druhé straně... Ale já bych to nechtěl jako spochybňovat ty vraždy, právě, teda na druhé straně teda jako Hamas prostě se tím netají ani. Ne? A když on sám zveřejňoval ty videa, jak vraždí civilní obyvatele, to stačí jako proto, aby jsme věděli, kde je to zlo, tak přece jasně stačí to, co udělali. Jestli to bylo ještě horší, tak jako to na té situaci vůbec nic nemění, jo? Ne, když na tom to stálo minulý týden, myslím, že i ty jsi to psal, že těch 40 nebo dětí se dostalo do toho nějakého textu, nebo rozhodně to jsme měli... Já jsem o tom nepsal, Dané, já si totiž to číslo vůbec nepamatuju, jo? Jako nejsem si ho vůbec vědom, jo? Určitě jsem ho nepoužil. Hele, bude to leitmotiv. To s tebou souhlasím, ale zároveň jako bych nechtěl relativizovat zlo, protože to je taky nebezpečné. Ale máme tady Polsko, že jo? Tam taky vypadalo, že nějaké jakože zlo, což je jako to, což byl ten zlo pis, bylo poraženo. Zlo bylo poraženo. Ta reflexe českých médií byla neuvěřitelná, jako je to vykreslené toho pis jako skutečně něco jako strašlivě dogmatického, protievropského, nesnášenlivého.
nikdo nespochybnil obrovský ekonomický úspěch Polska za vlády PiSu. PiS vyhrál, ale nevyhrál natolik, aby asi mohl být schopen sestavit vládu. Ondřej, ty si napsal dva dobré texty a Dané, ty taky, jako dokonce tě za to chválil bývalý premiér Mirek Topolánek. Tak kdo se z vás dřív ujme toho, co se bude dít v Polsku, anebo že bychom se pokusili asi vyvrátit ty největší mýty, které se třeba jako objevují. Neříkám, že to je zase, že to má být obrana, ale aspoň to dá do nějaké rovnováhy. Asi tak, já nevím, tak největší mýtus, no asi co tady z toho volby vyvrátili, že Polsko je už autoritářská země, která se žene do plné diktatury, protože myslím, že kdyby PiS opravdu jako chtěl založit jako stát, stát jedné strany, tak by asi nedovolil jako spravedlivé a svobodné volby, které tam jsou a které teda jako utrpěl nevýhru, jak by asi řekl Václav Klaus všechno jako vypadá samozřejmě na tvrdé zákulisní boje, kdy on se bude snažit jako přetáhnout někoho na tu do té potenciální koalice, ale spíš asi neuspěje a všechno svědčuje tomu, že se jako teda jako proběhne střídání moci, tak jak to v demokracii bývá jako normální, takže myslím, že bude zajímavé sledovat, protože potom, což už jaký tradiční v Polsku, proběhnou nejspíš česky všude možně, protože tam to si dělal PiS, teďka udělal zase. Co dělal PiS, tak to dělal platforma, tak bude zajímavé sledovat, jestli někdo se po tím vymezí, nebo spíš si myslím, že to bude prezentováno jako návrat k té lepší pravdě a vyhnání těch zlých pisáků, ale jinak si myslím, že v Polsku prostě pokračuje dál ve své demokracii. No navíc, to jsme Ondřej jako připomněl, novinky šířily tu zprávu z gazety Vyborče, že v případě, že ve volbách PiS dopadne tak, že nebude schopen sestavit vládu, takže pošle jako do ulic tanky, že jo, a byli lidi, mě překvapilo, že vzdělaní, orientovaní lidé si dovedli představit, že to může být jako pravda. Bylo to na konto toho, že odešli dva generálové a že odcházejí právě proto, aby nemuseli nesplnit případ střílení do lidí. No, jako ty šílenosti, co se objevovaly opisu v českých médiích, jsou naprosto neuvěřitelné a v podstatě hrozně těžké s nimi bojovat. Dané, co tobě jako přijde ten, jako ten největší problém, nebo spíš problém, ale důležitá otázka, jak to bude v Polsku dál vypadat? Vy myslíte, že není vůbec šance, že by třetí cestu opoziční získala nebo aspoň část poslanců PiS na svou stranu? Tak to samozřejmě, to hlavní, co oni to budou hrát od čas, to budou v tom čase se snažit přitáhnout třetí cestu nebo aspoň její část. Čas můžou přetáhnout tak na dva měsíce, to je do 60 dnů se musí sejít nový sejm, kustavující schůzy a potom je tam, jsou jasný termíny, 14 dní na prezident na jmenování premiéra a ten má 14 dní na sestavení vlády a předstoupení před sejm k důvěře, čili pokud to všechno budou hrát jako co nejvíc na kraj, tak nějaký ty dva měsíce jako můžou získat a v tu chvíli budou chtít přetáhnout třetí cestu, která bych řekl, v některých otázkách má možná jako blíž k těm PiSu, zvlášť ta část třetí cesty, kterou tvoří Polská lidová strana. Nicméně oni celou dobu říkají, že zpráva ze spravedlnosti rozhodně nepůjdou. Lidovci polští to opakovali neustále v těch prvních hodinách po sečtení výsledků, kdy jako PiS říkali, že by jako třeba mohli s nimi jít do té vlády. Takže by to bylo jako takový velká zrada na těch voličích, takže si to myslím, že to spíš pravděpodobný není, aspoň v těch, ale budou se o to snažit. Dané, jak to vidíš ty, tu situaci? Až to sestaví Donald Tusk, tu vládu, tak to bude pytel blech, že jo? To bude od těch, jakoby, některých částečně konzervativních lidovců, který si zmiňoval, až po radikální ekologisty a bývalí komunisti, kde tam jsou taky postkomunisti v té koalici, takže to bude vláda, proti který naše pěti koalice je jako ideově kompaktní jednotka. Jo.
Takže, ale já to vidím samozřejmě, protože jsem monomaniakální, tak... Monu co? Já ti to pak napíšu. Tak to řekni ještě jednou, schválně. Monomaniakální. Tak mě na tom zajímá postoj Polska k zelený politice Evropské unie, který, a tam si myslím, že lidi, kteří jsou skeptický ke Green Dealu a tady k té ideologii, tak ztrácejí hrozně důležitýho reprezentanta, což byla teda strana PiS. Takže ve mi to vyvolává velký smutek, ale... To jsi napsal v tom komentáři, no, že pro Českou... Ne, tak ona ta, že jo, to není dobře, já nejsem úplně cifršpion, ale Donald Tusk měl v programu asi dvakrát rychlejší výstavbu obnovitelných zdrojů než PiS, jo, což jako je věc, která jasně ukazuje, že Tusk prostě jakoby přebírá takovou tu ortodoxy nebo dogmatiku Evropské komise a Berlína. Tak Tusk ty svojí občanské koalici, že jo, což je Platforma plus další menší strany, tak tam jsou přímo polští zelení v tom, takže on to evidentně tlačí k tomu, nevím, jak je tom osobně Tusk, co si o tom myslí. Další věc, že jak dosluhující vláda podala 3 žaloby na Green Deal k Evropskému soudnímu dvoru, tak jestli se nepletu, Ondřej, tak Tusk slíbil ještě vlastně v kampani, že ty žaloby stáhne. Jo, čili jakoby mizí jeden troublemaker, který měl, jak se dneska říká, docela velký výtlak, že Polska je prostě ohromná země. A významně vyvažoval nějaký typ ideologie, tam není o to, aby prostě vyhrál něco, ale vyhrál nějaký pohled, ale jde o tu rovnováhu, a tu Poláci dělali a tam lze předpokládat kolaboraci s částí. Máme rádi diverzitu druhů, tak prostě je to jako bruselské byrokracie. Nepříjemný nákrok k monokultuře. No, tak je. Já bych nejdřív řekl, že v roce 1830, když bylo polský povstání proti Rusům, tak František Ladislav Čelakovský napsal... Napsal, když bylo povstání Poláku proti Rusům, tak napsal, je to sice jako smutné, že tedy Poláci asi prohrají, ale ať vyhraje kdokoliv, tak vlastně radují se z té věci v tomto smyslu, protože ať vyhraje kdokoliv, vyhraje vždy Slovan. Jo? Takže můj postoj k tomu je podobný. Jo? Prostě já si myslím, že jsem to sledoval v podstatě neutrálně a psal jsem si, ať vyhraje Slovan tedy, jo? Ať vyhraje Polák. Jo? A... Že Tusk má toho dědečku ve Vernu. Já vím. No. Kašup. Jako v té věci, co říká Dan, tak já dobře, tak něco jiného je jaksi ideologie zelená, ale jiná věc je, že pokud bude v Polsku jako větší ochrana životního prostředí, tý země jen prospěje. Jako, myslím, a tam se to taky přírodně zlepšilo. Jako, jo, ve vztahu bělověžský prales, jo, nebo prostě, nebo ty uhelný revíry a tak dále. Jako, myslím si, že, ale to já netvrdím, že prostě PiS jako na to, na konec konců, on taky to byla modernizační strana, to nebyla prostě strana zaostalých vesničanů, kteří by toužili prostě tam jako rabovat přírodní zdroje nebo tak. Ale v některých věcech možná, že byli méně citliví. No. Na druhé straně, já souhlasím s tím, jako že ten obraz toho PiSu, a můžeme, máme možná konkrétně na mysli některé prostě naše kolegy, jako byl až takový to, čemu se říká ten černý obraz, jo, toho zaostalého, klerikálního, konzervativního, protiženského Polska. Na druhé straně, že jsem potom někde slyšel, jak paní Vašáriová vyčítá Kaczyńskému, že prostě je to, jak je to strašný člověk, neboť nepoužívá počítač, nemá mobil, žije sám a má doma kočky, jo. Tak jsem říkal, to je můj člověk, jo. Nebo respektive je to člověk, který, ne, že bych já to dělal to samý, jo, ale který je mi vlastně velmi sympatický, jo. Tohle není prostě případ jako toho, že by to člověk nemohl, jak si byl nepoužitelný do 21. století, no a co, jo. Tak prostě tak by nebyl.
No, no moment, ale... Jirko, tady to hnutí, jako, že se formuje hnutí, které no. bude odmítat tady ty technologie, no. No. to jako přijde a on by klidně mohl no. být jeho hlavou, že jo, aniž by no. to hnutí. Tak Ondřej, ty jsi ještě k Polsku chtěl něco dodat? Já jsem chtěl říct, že to já nevím, jestli Kaczyński, to je jako to, co říká, že je pravda, ale nevím, on jako myslím je celkem zdatný technolog moci, takže no pochybuju, že bude jako hlavou tady z toho antitechnologického hnutí, jak to říct, ale mohl by ti doporučit jinýho, teď nevím, jak se jmenuje, ale v Japonsku se před pár lety, no možná už se vyhodili, já vím, že v Japonsku se ujal lety, jmenovali ministra pro informační bezpečnost, který měl jako zařídit, aby a ukázal se, že to je člověk na svém místě, protože je nevlastní počítač a za to životě nezapnuje co takového. No z bezpečnostních důvodů možná, já znám lidi, kteří se docela co mají vyznat v počítači. A už to do nich vstoupila fobie z toho, že jsou sledovaní, tak je prostě nepoužívají, nebo že jako, že jim to zasahuje do jejich soukromí a ničím to integritu a takové věci. To nemusí být nutně, jako dovedu si představit, že mezi těmi geeky, mezi těma cvokama počítačovým mají velké množství lidí, kteří se izolují od běžného používání počítačů. Ale to nebude Kaczyński, jo? To pravděpodobně v jiných. Tím jsem případ. Právě řekl, no. že jsme, chtěl no. jsem říct, že jsme se dostali no. úplně někde jinde. My bychom ještě teda na závěr naší volné neplacené části mohli čtenářům doporučit poslední vydání týdeníku Echo, které vychází ve čtvrtek, digitálně už ve středu. Je tam zajímavý text o nerůstu, který napsala Lenka. Jirka tam má rozhovor s herečkou Ivanou Uhlířovou, myslím na to. No a samozřejmě je tam důležité, jako je tam rozsáhlý text Ondřeje Šmigola o Polsku. A v té placené části pochopitelně samozřejmě se budeme bavit o třetí sexuální revoluci, která je v zásadě o tom, že sex je na ústupu.